Ahoj holky, ahoj kluci, vítejte v kouzelné školce. Taky se těšíte stejně jako já, čím nás dnes Michal překvapí. Ha, pozor, pozor, Michal už jde. Už jsem tady, abych vymyslel nové vynálezy. Na které si budeme muset počkat. Co, jak to myslíš? No, protože je nejdřív musíš vymyslet a pak teprve je ukážeš. No jasně, a kdy jindy? Vždyť mě znáš, Františku. No. Vždycky si nejdříve hrajeme s dětmi a pak mě teprve něco napadne. No právě, jenomže to je až na konci. Nemůžeš třeba někdy přijít do školky rovnou s novým nápadem? Ale s jakým? No třeba si dej něco legračního na hlavu, abys nás překvapil. No, tak jo tedy, na hlavu. No tak já jdu za dveře a začneme znova. Dobře, od začátku. Tak. Ahoj holky, ahoj kluci, vítejte v kouzelné školce. Přinesl se vám ukázat nový vynález na hlavu. Tady je. Ale Michale, to se ti moc nepovedlo. To není žádný světový vynález. A mimochodem, musíš mít menší klobouk, aby ti nespadl. Tak začneme znovu. Jak to bylo? Tak. Holky a kluci, vítejte v kouzelné školce. Holky, kluci, vítám vás v kouzelné školce. To je klobouček, co? Michale, to se povedlo, 3 klobouky to na hlavě nikdo nenosí. Františku, díváš se špatně, jsou tam 4 klobouky. Podívej se. 4 klobouky, ne. A žádný Michalovi nespadl. Kde pak 4, Františku, je jich 5, ale tenhle se nosí na nose. Je, klobouk na nose. Michale, to se povedlo. Takhle jsem se ještě nikdy hned od začátku nezasmál. Michale, s čím si to tam hraješ? S čepicí na zimu. Nosíme ji v zimě, ale když je teplo venku na jaře nebo v létě, tak ji dáme do skříně a mě jí líto, docela na ní zapomeneme. No jo, každému by pod takovou teplou čepicí bylo v létě horko. No právě, a tak jsem ji vytáhl a udělal z ní panáčka, Františku. A s takovým panáčkem si holky a kluci můžou hrát celý rok. To je dobrý nápad, to se mi líbí. Františku, ty bys taky mohl v létě nenosit čepičku. Cože? Nemohl, my skřítkové z fanfárie si čepičky nikdy nesundáváme. Aha, já mám nápad. Michale, kam běžíš, jaký nápad? Františku, hned ti to řeknu, vlastně už ho vidíš. Od dnešního dne holky a kluci můžou nosit na hlavě bambuly a čepici nechat ve skříni. To je co? To je něco, to je výborný nápad, Michale. A já vám teď ukážu, jakou bambuli budu nosit já. Tak to už si vůbec neumím představit, holky a kluci. Františku, teď mám na hlavě bambulku jako ty. Zkus to, já to taky takhle umím s tou bambulí jako ty. Budeme bambulkovat, to se mi líbí. To byla legrace, jak jsme spolu bambulkovali, vy? Po celou pohádku. Jo, a nemůžeš mi ještě namalovat nějakou veselou bambulku? Mohu, Františku, podívej se, bambulky se malují lehce. Stačí namalovat takovouhle kouli a bambulka je hotová. Ale je taková smutná, Michale. Máš pravdu, možná bude lepší namalovat takovýhle střapeček, který nosíš ty. Ano, střapeček. Na své čepičce. Tak. A mohl by být barevný, si myslím, Michale, aby byl tak smutný. To je pravda. Holky a kluci, namalujte nám do příště bambuly. Ale, jak říká František, hodně barevnou a nejlépe tak, že si vemete fix anebo barvičky, pastelky a uděláte takovou čmárnici. Michale, já mám nápad, hele. Koukni, to je veselá bambulka. Na pružince. Viď, že by nám holky a kluci namalovali takhle veselou bambulku. Ano, správně. A to je taky jednoduché. Podívejte se. Už nečmáráte, ale jenom točíte takovéhle kroužky až dolů. A už máte podobnou
bambulku, jako má František. Ta je veselá, podívejte. Holky a kluci, malujte, kreslete a posílejte nám obrázky. Moc se na ně těšíme, viď, Michale? A hlavně, ať jsou hodně barevné. Ano, mějte se fanfárově. Ahoj.